Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Moc vás zdravím. Jako obvykle z obvyklého místa, v obvyklý čas, v neděli v 18 hodin velmi často vysílám. A dnes to bude tedy ale mít samozřejmě speciální téma, to moje vysílání, takže počkáme jenom, než nám tady naběhnou nějací diváci a než mi dáte zpětnou vazbu, zda všechno funguje a zda mě slyšíte a vidíte a zda tedy můžeme pokračovat k tomu dnešnímu tématu, které je opravdu velmi zásadní z mého pohledu. Je to téma, které podle mého nejlepšího přesvědčení opravdu si zaslouží pozornost. Budu velmi rád, pokud budete tohle video sdílet, tak aby se dostalo k co největšímu počtu lidí. Byť po té mé taktice se mě nějakým způsobem zvýšily dosahy a odpadly mě všechny šedoubeny. Ale hold, facebookové algoritmy jsou nastaveny docela průhledně a asi se dají velmi jednoduše obejít, jak to tak vypadá. Ale nebudu zase až to přehánět, aby to zase nějak nezapli. Takže doufám, že tohle video uvidí opravdu co největší počet lidí a právě proto vás žádám o to, zdali byste byli tak laskaví a sdíleli ho nejenom formou a sdílení na Facebooku, ale případně též rozesíláním prostřednictvím e-mailů, WhatsAppu a tak dále, tak jak to umíte a tak jak to vždycky děláte. Je skvělé vždycky, když udělám video, že se mi potom vrátí z pěti různých stran. Takže moc za to děkuju, moc si toho vážím a mám z toho velikou radost. Tohle budou možná dneska poslední úsměvy z mé strany, byť samozřejmě vždycky mi píšete, že máte rádi ten optimismus a to, že to není až tak vážné, ale dnes to téma skutečně považuji za naprosto zásadní, takže bohužel dneska to bude asi pravděpodobně poněkud vážnější, než jste možná zvyklí. Jedná se samozřejmě o téma prezidentských voleb, nejenom doporučení volby do druhého kola, ale i obecného vyjádření k prezidentské kampani. Na prvním místě bych chtěl říct tu věc, že jsem opravdu nesmírně znepokojený tím, jaká nenávist, jaká netolerance, jaký disrespekt vládne v téhle zemi a kam až jsme schopni klesnout, respektive kam až je schopná klesnout ta takzvaná demokratická scéna. Víte, já už asi rok sleduji to, že se je znakem toho takzvaného demobloku absolutní zhrubnutí. Každá věta musí obsahovat minimálně dva nejtvrdší možné vulgarizmy, aby to vypadalo, že skutečně jaksi se s námi nepářou a že oni mají tu pravdu a že oni jsou tou bolševickou pěstí té jediné možné pravdy v současné době. Sledoval jsem to už delší dobu, opravdu mě to zaráželo a můžete to vidět v podstatě kdekoliv na Facebooku i na Twitteru. To, co se ale rozpoutalo v posledním týdnu, to podle mého názoru přesahuje všechny únosné meze. Že někdo pošle kulku manželce jednou z prezidentských kandidátů, to je přeci věc, která vůbec nám nepatří do střední Evropy. To se bavíme o tom, že jsme někde na divokém západě, případně na Sicílii, ale vůbec to nějakým způsobem zlehčovat, nebo dokonce, tak jak vidím v tom demokratickém bloku, snaha o to zpochybňovat, jestli to není nějaká provokace a podobně, to snad přece už nikdo nemůže myslet vážně. Tohle je věc, která musí být naprosto jednoznačně odsouzena všemi stranami. Stejně tak jako blokace jednoho z kandidátů, který se chce setkat se svými voliči. To přece už není demokracie, kde jsou vyjádření všech představitelů, kteří se tady zaklínali demokracií, kteří tady hovořili o tom, jak je nezbytné prosazovat svobodu názoru a demokratickou společnost obecně. Jak to, že ministr vnitra jednoznačně neřekne, že už nepřipustí, aby se něco takového opakovalo, aby bylo prostě jednomu z prezidentských kandidátů zamezeno násilnou formou k tomu, aby se setkal se svými podporovateli. A když už jsem viděl odsouzení od pana Fialy a od pana Pavla, tak to odsouzení znělo ve stylu, my to odsuzujeme a zároveň vyzýváme Andreje Babiše, aby změnil styl kampaně. Prosím vás pěkně, to je jako když je sexuálně napadená dívka a někdo řekne, já to odsuzuju, ale dívce doporučuji, aby se příště neoblíkala tak vyzývavě. To je prostě něco naprosto neakceptovatelného.
Jestliže někdo prostě sáhne k jakýmkoliv násilným akcím tohoto typu a není tady zjednán jakýkoliv pořádek, tak samozřejmě je to legitimizováno. Vyzývat v tu chvíli ke změně kampaně je naprosto neadekvátní a nevhodné v danou chvíli. Když už jsme u toho, jaká ta kampaně je tak strašná, to je to tedy to, že o tom zatažení do války, no tak já už tady téměř rok slyším pana Fialu, paní Černochovou, pana Lipavského, pana Rakušana neustále hovořit o tom, že jsme ve válce. A když se jim to nehodí, tak je to najednou strašně neslušná kampaň, provokativní a destruktivní kampaň. Ale oni nám tady už téměř rok říkají, že ve válce jsme. To je přeci jasný fakt, všichni si to pamatujeme, kolikrát nám to řekl pan Fiala, že jsme ve válce. A v momentě, kdy někdo přijde a řekne v té kampani, že nechce zatahovat Českou republiku do války, tak ti samí lidé se proti němu začínají ohrazovat, že je to neslušná a provokativní kampaň. A ještě ke všemu v podstatě tím nepřímo ospravedlňují, že to zablokování a všechny tyhle ty útoky, že jsou v pořádku. Ta společnost se posunuje neuvěřitelným způsobem opravdu na pokraj demokracie až k samé hraně totality. To je, myslím, v tuhletu chvíli už naprosto zřejmé. To, že v podstatě celá řada těch lidí, kteří se na tom podílejí, se domnívá, že oni jsou ti poslové pravdy, že oni mají tu jedinou možnou pravdu a každý, kdo volí jinak, než oni si myslí, takže v podstatě vyvrhel a vůbec by neměl být připuštěn do nějaké veřejné diskuze, tak to už jsme to měli, to už jsme tu opravdu měli. Já skutečně vidím nemalou paralelu s tím obdobím 46 a 48, kdy komunistická strana v roce 46 vyhrála volby v rámci Národní fronty, měla přes 40% hlasů a začala si obsazovat jednotlivé posty a začala hrubnout tady politika až do naprostého násilí, až nakonec tady byla pouze politika jedné vlády a jedné strany. A já už, když vidím ty neustálé výkřiky a zvolání a výzvy k tomu, abychom se sjednotili, že republika musí být jednotná, ne, dámy a pánové, jaká je jednotná republika? To už jsme přece měli tady jednou. Demokracie o tom, že právě není jednotnost, že jsou lidé, kteří mají různé názory, kteří mají různě nastavený žebříček svých hodnot. A to je něco, co přece musíme respektovat a nikoliv jim říkat, vy rozbíjíte jednotu našeho národa. To už jsme tu měli. Já nechci jednotný názor, nechci jeden jediný názor. Je to jen a jen špatně. Je naprosto v pořádku, že někdo nesouhlasí se mnou, ale stejně tak je naprosto v pořádku a je zcela přípustné a normální, že my nebudeme souhlasit s někým jiným. Není na tom nic špatného. A snažit se vytvořit takovou tu mantru, že každý, kdo nejde s námi, tak jde proti nám, tak to je opravdu přesně znak toho bolševismu, znak té totality. A je to něco, co já prostě nechci za žádnou cenu připustit. Ještě se musím vyjádřit k jedné věci a to je ten meeting generála Petra Pavla v Brně. To, že média jaksi najednou z toho dělí velkou událost, když se sejde 6 tisíc lidí, část toho ještě zaplacených, zatímco my, když jsme měli na demonstracích daleko větší počet lidí, tak to bylo vždycky několik stovek, tak na to už jsem si zvykl, to ani nemá cenu už dál jakýmkoliv způsobem komentovat, ta objektivita je dávno, dávno pryč. Ale to, co prostě nemohu opomenout, je zase ta naše národní kulturní fronta, která se zjeví na podporu jednoho z kandidátů a hlavně proti tomu druhému kandidátovi, tedy proti Andreji Babišovi. Ta národní kulturní fronta těch herců a zpěváků, kteří v době covidu neprotestovali vůbec nijak, nepomohli utlačovaným, nezastali se segregovaných, seděli doma a brali peníze od vlády Andreje Babiše. Oni brali peníze od vlády Andreje Babiše, neřekli proti tomu ani slovo, aby náhodou o ty peníze nepřišli a dneska hrdině vystupují na ta pódia. Musí tam číst ty projevy herci. Kde vůbec se vzalo to, že herci jsou nějakým svědomím národa? Kde na to mají mandát? Vždy to jsou lidé, kteří umí jenom dokonale předstírat, umí jenom dokonale hrát, přetvařovat se a umí číst text, který jim někdo řekl. Ale jaký oni mají mandát? Oni jsou něco víc než my? Oni jsou v čem?
mají větší vzdělání nebo cokoliv dalšího, kde se vůbec tohle vzalo. Já tomu absolutně nerozumím, vidím to jenom jednoduše jako zneužívání mediálně známých tváří k podpoře jednoho z kandidátů. A znovu říkám, mně je stydno z toho, že lidé, kteří tady rok a půl nebo dva roky seděli, pobírali dotace v podstatě od vlády Andreje Babiše, tak dnes se staví proti němu. Tehdy byli sticha, aby náhodou nepřišli o své peníze a dnes tady si hrají na hrdiny. Tak to je něco, co je... A když jsem to sledoval, tak musím říct, že jsem takhle kroutil hlavou a málem jsem si ukroutil krk. Opravdu to přece není možné. Jestli tohle už není převlékání kabátů, tak co už jiného. Ta kampaň je opravdu vedená velmi hrubě. Myslím si, že ještě nikdy nebyla takhle vyhrocená. A to, co tady předvádí opravdu ten demobloček v čele s těmi známými firmami, jako je Daň Přibáň a Pavel Novotný a Tomáš Zdechovský, je za hranou normálního chování. To myslím, že každý z nás vidí, každý normální člověk to prostě nemůže přehlédnout. To je ale jedna stránka věci. Ta druhá a daleko důležitější je to, že se neustále sice rozebírá minulost těch kandidátů. Samozřejmě nemá cenu tady asi hovořit o tom, že jak si srovnávat komunistického rozvědčíka, který převlékl kabát a druhý den mluvil v podstatě úplně obráceně o 180 stupňů s čímkoliv jiným, je téměř nemožné. Já myslím, že v podstatě není možný ani nic, žádný horší kariérismus, žádné horší převlíknutí kabátu si snad ani nedovedu představit. Ale dámy a pánové, nejde o minulost. Nejde o minulost, jde především o budoucnost. My tady nevolíme prezidenta za zásluhy, my volíme prezidenta, který bude na příštích 5 let nejvyšším ústavním představitelem České republiky. Ten post sebou nese spoustu a spoustu pravomocí a spoustu důležitých kompetencí, které ten prezident bude mít. A pro mě osobně jsou nejzávažnější dva aspekty v současné době, zcela jednoznačně. Ten první, o kterém se příliš nehovoří, je to, že nový prezident bude v krátké době, během roku a půl, jmenovat 12 ústavních soudců, včetně předsedy ústavního soudu. Já osobně jsem vždy dbal na to a velmi intenzivně se snažil apelovat na to, aby nedošlo k ovládnutí všech složek moci, tedy složky zákonodárné, výkonné a soudní, ze strany jednoho proudu. Je to vždycky obrovské nebezpečí. Obrovské nebezpečí. Věděli jsme, co nám pan Rychetský tady vymyslel před minulými volbami. V podstatě on ty volby rozhodl. On ty volby rozhodl, díky jeho rozhodnutí v současné době vládne vláda Petra Fialy. Jinak by tomu tak nebylo, kdyby neumožnil ty předvolební koalice. To znamená, role ústavního soudu je nesmírně závažná a bude o to závažnější v těch příštích měsících a letech. Až bude rozhodovat o tom, jestli je přípustná korespondenční volba, která může být zásadním krokem ke změně celého volebního systému tady v České republice. Bude rozhodovat o tom, jestli budeme přenášet část svých pravomocí na Evropskou unii, případně co se týče boje proti covidu na WHO. O tom bude rozhodovat rovněž ústavní soud. A já jsem přesvědčen, že pokud by tam seděli lidé, kteří budou v protiváze k té současné vládní koalici, tak by to bylo jenom dobře. Protože by to byla ta poslední brzda proti tomu, co oni v současné době s námi dělají. Každý, kdo je nespokojený se současnou vládní koalicí, by podle mého názoru měl dbát na to, aby ústavní soud nepadl do jejich rukou. Je to podle mého názoru velmi, velmi důležitá věc, jedna z klíčových věcí, která nás tady čeká v příštích letech. A prezident bude mít velmi zásadní roli při jmenování ústavních soudců. 12 ústavních soudců, to je naprostá většina. To znamená, on bude určovat podobu, novou podobu ústavního soudu na mnoho a mnoho let dopředu. Prosím, uvědomme si to. Odhoďme teď nějaké ty řeči, co bylo před 20, před 30 lety. Uvědomme si, že tady jde o naši budoucnost. O budoucnost nás všech, o budoucnost našich dětí na dlouhé roky dopředu. Ten druhý aspekt, který je velmi naopak diskutovaný, ten ústavní soud tak nějak je pod radarem, ale to, co je velmi samozřejmě diskutované, je téma možného válečného konfliktu. Slyšíme z jedné strany, jak najednou, jak už jsem říkal, z toho, že nám vláda opakovaně tvrdila, že jsme ve válce, tak slyšíme, že najednou je to strašení válkou. Ale a že nic takového nehrozí a že v žádném případě nemůže dojít k zatažení České republiky do války.
Dámy a pánové, říkají to ti samí lidé, kteří v době vyprovokovaného útoku ukrajinské rakety na polské město Převodov nebo obec Převodov, ti samí lidé v tu dobu volali po zásahu NATO, po tvrdé odpovědi NATO vůči tomuto útoku, vůči Rusku. Co jiného než vtažení České republiky do války tohle je? Pokud voláte po zapojení NATO, po odpovědi NATO na ten útok, přičemž samozřejmě následně se naštěstí Spojené státy americké rozhodly neakceptovat tuhletu provokaci, tak následně jsme viděli, jakým způsobem se tady rozjela štvavá kampaň ve stylu, že NATO musí tvrdě odpovědět. Paní Černochová, pan Rakušan, pan Lipavský, všichni tito lidé volali po odpovědi NATO vůči Rusku. Co jiného to je, než volání po rozpoutání daleko většího válečného konfliktu, který by zcela jednoznačně vtáhl Českou republiku do války. Zcela jednoznačně. Tihle lidé, kteří potom volali, tak v současné době tvrdí, že je to nějaká provokace, že to nehrozí. Kdyby dámy a pánové, Joe Biden potvrdil tu verzi, vylhanou verzi Ukrajiny a Polska, že se jednalo o dvě ruské rakety, tak dneska už možná v té válce jsme. Klidně by to bylo možné. A tihle lidé dnes tvrdí, že je to nějaká provokace. Představte si hypoteticky, že dojde k nějakému dalšímu takovému excesu, že dojde k něčemu, k použití nějakého plynu bojového, k použití nějaké špinavé bomby. Uvidíte, že tihle samí lidé budou okamžitě volat po tvrdé odpovědi na to. A v tu chvíli je velmi zásadní role prezidenta jakožto vrchního velitele ozbrojených sil v České republice, jak se zachová. To je nesmírně důležitá záležitost. Tihle lidé, kteří vám teď říkají o tom, že je to strašení, vzpomeňte si, co vám říkali před volbami v roce 2021. Tihle lidé, nezůstal kámen na kameni, nesplnili jedno jediné slovo. A dnes vy jim chcete věřit, že nic takového nehrozí, že ničemu takovému nemůže dojít. Já jim nevěřím ani jedno jediné slovo, já jim nevěřím ani pozdrav, já jim nevěřím ani nos mezi očima. Nikomu z téhleté skvadry typu Rakušan, Černochová, Lipavský, Fiala, nikomu z nich nevěřím ani slovo. A garantuji vám, že v případě, že by došlo k dalšímu jakémukoliv excesu, buď to skutečnému nebo vyprovokovanému, tak oni budou znovu volat potom, aby na to odpovědělo, abychom do té války šli. Podívejte se na vyjádření pana Zdechovského, který řekl, že Ukrajině už dochází zásoba lidí, kteří tam budou bojovat. Podívejte se na poradce Arestoviče, poradce prezidenta Zelenského, jenž odstoupil poté, co přiznal pravdu, že zase ten obytný dům zasáhla ukrajinská raketa, nikoliv ruská. A tenhle poradce Arestovič řekl po své rezignaci, ke které byl evidentně donucen, že teď už je svobodný člověk a může říkat věci popravdě. A na základě toho řekl, že je velmi nepravděpodobné, že by Ukrajina tu válku vyhrála, že v podstatě v současné době ta situace je úplně jiná, než jak se popisuje v médiích. To řekl ukrajinský poradce Volodymyra Zelenského. Tak o čem se tady teď bavíme? Tihle lidé nám budou slibovat, že za každou cenu, že v žádném případě k ničemu takovému nedojde. Nevěřím jim. Nevěřím jim ani jedno jediné slovo. Válka je největší zlo, které vůbec lidstvo zná. Nic horšího neexistuje. Netvrdím, že nemůže nastat a netvrdím, že nastane. Ta situace je natolik nepřehledná, může se stát tolik věcí, že v současné době to nemůže nikdo z nás odhadnout, co se bude dít v příštích měsících. Každopádně ale říkám se vší vážností, že snížení pravděpodobnosti, že Česká republika a čeští občané budou vtaženi do války s Ruskem, snížení pravděpodobnosti, této pravděpodobnosti, byť jen o jedno jediné procento, by mi stálo za to, abych se rozhodl ve volbě tak, jak jsem se rozhodl. A tak, jak se rozhodlo celé vedení naší strany. Je to nejdůležitější rozhodnutí, podle mého názoru, nebo nejdůležitější kritérium, alespoň v mých očích, podle kterého jsme se rozhodovali. V žádném případě nechceme vtáhnout Českou republiku do války. Jakýmkoliv způsobem chceme přispět ke snížení pravděpodobnosti, že Česká republika do takové války vstoupí. To je něco, co je pro nás absolutní imperativ, něco, co je pro nás nepřekročitelná hranice, pod kterou je prostě všechno ostatní.
Všechno ostatní je méně důležité, než to, aby Česká republika nevstoupila do války. Všichni, kdo o ní hovoří, všichni, kdo k ní provokují, všichni, kdo se jí snaží nějakým způsobem tady podporovat, tak vůbec netuší, o čem hovoří. Vůbec netuší, jaké hrůzy válka přináší. To je, dámy a pánové, z mého pohledu opravdu ta vůbec nejdůležitější věc, to vůbec nejdůležitější kritérium, které tady před sebou máme. Všichni jste už asi viděli, že se v prvním čtení prošla změna ústavy, kde Česká republika, nebo respektive v ústavě je možné, aby česká vláda poslala naše vojsko na 60 dní působit do zahraničí a stejně tak může na 60 dní povolit pobyt cizích vojsk na území České republiky. Zní to dočasně, zní to krátce, ale myslím si, že snad žádná jiná země na světě nemá tak bohatou historickou zkušenost s dočasností, s pojmem dočasnost, jako má právě Česká republika. Tudíž já nevěřím na dočasnost. Co ale možná nevíte, je, že v současné době už je připravený soubor novely dalších zákonů, branného zákona a mnoha dalších zákonů, který zkracuje dobu nastoupení služby po obdržení povolávacího rozkazu ze 30 dnů na 3. Ze 30 dnů na 3 dny. Že rozšiřuje v podstatě termín operační pohotovost, operační nasazení, které v podstatě v současné době umožňuje vládě daleko širším způsobem interpretovat možnost nasazení českých vojsk v zahraničí. Stačí ohrožení zájmu České republiky, ohrožení České republiky jako takové. Tohle je novela, která je připravená. Pokud někdo by nechtěl žádným způsobem vstupovat do války, pokud by někdo nepočítal s touhle alternativou, nevím, proč by tyhle novely připravoval. Je to v podstatě příprava předpolí pro to, aby někdo následně tyhle předpisy využít mohl. A já skutečně za sebe říkám se vší vážností, že jsem připraven udělat maximum pro to, aby tady válka v žádném případě nebyla, aby ani jeden jediný občan České republiky nebyl nucen bojovat válku, která není válkou naší. Není to válka naše a nikdy nebude. Proto, dámy a pánové, i přes všechny výhrady, které máme k Andreji Babišovi, přestože vnímáme, že to není žádný spasitel, my jsme v prvním kole nedávali konkrétní doporučení, protože z těch kandidátů, kteří byli k dispozici, tak jsme se neuměli ani s jedním ztotožnit tak, abychom se mohli za něj postavit. Druhé kolo je ale jiná disciplína. Druhé kolo je o tom, že voliči v téhle zemi předvybrali dva kandidáty a my to musíme respektovat. V tu chvíli podle mého názoru je zodpovědné a čestné od každé politické strany, aby řekla A nebo B. My jsme si jisti a víme to, že mnoho lidí nepochopí naši volbu. Víme o tom. Přesto bychom považovali za zbabělé, pokud bychom takové doporučení v momentě, kdy už jsou dáni pouze dva kandidáti a musíme si vybrat, za naši stranu nedali. Bylo by to podle mého názoru skutečně alibismus a to je něco, co jsme se zavázali, že prostě dělat nebudeme. To znamená, i přes všechny ty výhrady, které máme vůči Andreji Babišovi, v žádném případě se nevzdáváme toho, že budeme chtít vyšetřit a došetřit všechny věci, které se týkaly covidismu. Nic z toho nemá společného, co se v současné době děje. Je to prostě věc, na kterou budeme trvat a budeme na ní dbát dál a tenhle ten závazek trvá a je neodvolatelný. A nemá s tímto doporučením nic společného. Bohužel v současné době se objevilo ještě daleko větší zlo. Vy z vás, kdo jste viděli sérii Matrix, tak pochopíte. Dva díly se tam lidé a stroje mezi sebou ničili a válčili a v momentě, kdy přišlo větší nebezpečí, tak jim nezbylo nic jiného, než se spojit, aby nezhynuli jeden i druhý. Přesně taková je v současné době situace. Neznamená to odpuštění, neznamená to všechno to, co se dělo tady za dva roky covidu, že bychom zahazovali do koše. Nebyla to jednoduchá volba. Ale pro nás imperativ snížení pravděpodobnosti zatažení České republiky do válečného konfliktu je prostě na prvním místě a je nadevším. Já za sebe udělám všechno pro to, aby ani jeden jediný občan nemusel jít na Ukrajinu. A to, že nám dneska tady říkají, že to nehrozí, já tomu nevěřím. Pokud vy ano, prosím. Pokud budete volit Petra Pavla, máte k tomu plný mandát, plné právo. Je to vaše volba.
Ale pokud ty sliby oni nesplní a Česká republika, byť třeba na základě vyprovokované akce nějaké ze strany jiného státu, bude vtažena do války, tak si potom vzpomeňte, pro koho jste hlasovali. Je to velmi důležitý okamžik. Není to, prosím vás pěkně, žádná spása. Není to konec světa, v žádném případě to neznamená, že touhle volbou je uzavřena nějaká kapitola. Je to jenom další milník na naší cestě. My s kolegy v PRO a s Janou Zvertek-Hamplovou považujeme za daleko důležitější realizaci toho našeho plánu, který budeme postupně představovat v následujících týdnech a v následujících měsících, tak abychom dosáhli té skutečné změny, kterou v České republice potřebujeme. Protože volba prezidenta jim nebude. Andrej Babiš není spasitel, všichni to víme. Ale s ním je ad jedna větší pravděpodobnost, že ústavní soudci, kteří budou jmenováni, nepůjdou na ruku všem těm protiústavním změnám, které se chystá pětikoalice provést, a snižuje se pravděpodobnost zapojení České republiky aktivně do války na ukrajinském území. To jsou dvě věci, které jsou pro mě a pro nás v rámci vedení strany pro naprosto nejdůležitější, naprosto klíčové v naší volbě. Chápu, že někteří z vás to nepochopí. Je mi to naprosto jednoznačně jasné. Nicméně my, znovu říkám, jsme se rozhodli zcela odpovědně a vědomi si tohoto problému nebo toho, že někdo prostě nebude schopen pochopit, že přestože jsme 2 roky bojovali proti covidistickému režimu a přestože, znovu říkám, budeme dál trvat na tom, aby všechny ty věci jednou byly vyšetřeny a viníci celého toho marazmu, celého toho obrovského podvodu byli potrestáni, tak nic z toho nemá vliv na tu současnou volbu. V žádném případě neměníme naše stanovisko vůči těmto věcem. To je pro nás zcela jednoznačně zásadní a klíčové. Dámy a pánové, ze všech těchto důvodů se vedení strany Právo, respekt, odbornost rozhodlo podpořit ve volbě v druhém kole prezidentské volby Andreje Babiše a bude na vás, zda toto doporučení využijete nebo nikoliv. Nebudeme se zlobit na nikoho, kdo bude volit jinak. Budeme respektovat volbu každého jednoho člověka v téhle zemi. Já sám mám ve svém okolí mnoho lidí, kteří budou volit Petra Pavla. Neznamená to, že bych se s nimi přestal přátelit, neznamená to, že bych z nich udělal nějaké zrůdy nebo cokoliv dalšího. Je to volba každého jednoho z nás a každý jeden z nás za ní nese svou odpovědnost. Už jsem včera v jednom příspěvku napsal, že americký naturalista Edward Abbey kdysi řekl, že každý vlastenec, každý patriot musí být připraven bránit svou vlast před svojí vládou. Já si myslím, že tahle prezidentská volba je naprosto přesně výrazem tohoto citátu. My musíme bránit naši zemi, naši krásnou Českou republiku před současnou 5 demoliční vládou, která je skutečně vládou národní katastrofy, která nás žene do možná nejčernější kapitoly naší historie. O ničem jiném to není. Právě proto jsme se rozhodli tak, jak jsme se rozhodli, a pevně věřím, že většina z vás to pochopí, že většina z vás porozumí tomu, že nejsme alibisté, že si za svým rozhodnutím plně stojíme a že v žádném případě nehodláme ustupovat z toho, co jsme řekli. I přesto, že doporučujeme, aby lidé v naší zemi, naši podporovatelé a naši příznivci volili Andreje Babiše. Je to ochrana naší vlasti před naší vládou. Tak, jak řekl Edward Abbey. Dámy a pánové, už za týden to vypukne. Já ještě udělám jedno vysílání před tou prezidentskou volbou. Když jsem viděl těch 6 tisíc lidí v Brně, údajně 6 tisíc lidí, a viděl jsem, co z toho média říkají, tak jsem měl 100 chutí zvednout tu chvíli telefon, zavolat Janě Zvěrtek-Hamplové a říct, pojď uděláme demonstraci a ukážeme, kolik je nás. Že nás je daleko víc než těch 6 tisíc lidí, kteří tam částečně byli v podstatě jenom kompars, kteří s nimi jezdí autobusem. Vidíte, jaká se tady s námi hraje hra, jak se tam srovnali jeden kandidát vedle druhého, pan Fischer, paní Nerudová, pan Hilšer, pan Diviš, a všichni v podstatě podporovali pana generála Pavla na post prezidenta. Je to jejich volba, ale vidíme, že se tady prostě s námi hraje nečestná hra, že v podstatě se celý ten aspenský prostor soustředuje k tomu, aby podpořil jednoho jediného kandidáta, aby nám ho dosadil na hrad. Rozhodujeme se na příštích 5 let. Nerozhodujeme se podle toho, co se stalo v minulosti. Rozhodujeme se o tom, co se stane v budoucnosti.
Mějte to prosím na paměti, až půjdete v pátek nebo v sobotu k volebním urnám. Je to velmi důležitá volba, byť ne fatální, a samozřejmě znovu říkám, ta skutečná změna, které musíme dosáhnout, ta nás teprve čeká a my za ní zcela jednoznačně a koncentrovaně půjdeme. Bez ohledu na to, kdo se stane prezidentem. Není to konec. Jak už jsem říkal mnohokrát, Česká republika už prošla mnohem horšími historickými obdobími. 400 let Rakouska-Uherska, nacistická okupace, 40 let komunismu a přesto tady stále ještě jsme. To znamená, český národ je dostatečně silný na to, aby zvládl jakoukoliv krizi a ani tuhle krizi v žádném případě, tahle krize nás v žádném případě nepoloží, ať ta volba dopadne, jak dopadne. Děkuji vám za to, že jste mě sledovali. Budu rád, když budete tohle video šířit, když je budete sdílet dál. Mluvím k vám ze srdce, mluvím k vám naprosto upřímně, tak, jak tu situaci vidím. A čestně vám sděluji naše rozhodnutí, které bylo v podstatě v rámci našeho vedení jednomyslné. Všichni jsme se shodli na tom, že v tuhle tu chvíli snaha o to zabrzdit současnou pětidemoliční vládu v devastaci České republiky a snížit pravděpodobnost vtažení České republiky do válečného konfliktu je důležitější než vše, co se odehrálo doposud a než jakákoliv minulost obou dvou kandidátů. To je za nás opravdu to nejdůležitější. Pevně doufám, že to pochopíte, pevně doufám, že nám porozumíte. Tohle je naše volba. Dámy a pánové, přeji vám krásný zbytek nedělního večera. Užijte si ho ve společnosti svých nejbližších. Budu velmi rád, když se zase brzy uvidíme. Budu velmi rád, když budete tohle video šířit a jak říkám, snad budete mít příští týden šťastnou ruku. Ať je Česká republika, ať je naše vlast. Hezký večer.